Ahoj, vítejte u dnešního videa, bude to takový týdenní měsíční vlog, nebo uvidíme, co z toho vlastně vznikne. Každopádně chtěla jsem vás vzít s sebou na nějaké moje schůzky, vzorkování, kontrolní dny a podobně, abyste trošku nahlídli do toho, jak vlastně pracuju, co tvořím zrovna za projekty a tak. Já jsem dneska konkrétně v Opavě, tak první schůzka je zrovna na stavbě, kde mají klienti přiznaný trámový smrkový strop, což je docela oříšek, ale dneska tady máme schůzku právě s jejich truhlářema a budeme řešit právě konkrétní odstíny, provedení nějakých detailů, dvířek a podobné prostě věci, návaznosti na krb a takové jakoby záležitosti, které nebudou úplně jednoduchý a bude potřeba je docela detailně probrat, aby to vlastně všechno klaplo tak, jak má. Jestli mě sledujete na Instagramu, tak určitě víte, o který projekt se jedná, ale dám vám tady samozřejmě nějakou ukázku. No a druhý projekt, tak tam jedu odpoledne na kontrolní den, nebo spíš na takovou jenom rychlejší schůzku právě s klientkou, aby jsme si odsouhlasili nějaký odstíny. Tak pojďme kouknout do koupelny, která momentálně vypadá teda takhle. Jak vidíte, vzadu je právě sprchový kout, pod oknem bude vana. Doufám, že už za pár týdnů, někdy na přelomu listopadu, prosince, to bude vypadat tak jako na vizualizacích. A nakoukněme ještě do kuchyně, to bude vypadat takhle, určitě ji znáte, pokud mě sledujete na Instagramu. Já vás tady lehce provedu. Tady vpravo bude taková tajná spíš. Přímo naproti digestoř obložena vlastně stejným keramickým obkladem, co bude na pracovní desce. A stejný dekor se potom objeví tady na římse, která bude vycházet z krbu. Tady takhle by to vlastně mělo vypadat. S klientem jsme potom ještě skočili do podlahového studia, kde jsme ověřili, jestli ta vybraná dýha na nábytek souhlasí právě s tou dřevěnou podlahou, kterou tam zatím plánují mít, a rovnou se tam vyzvedla i druhý vzorek na druhý projekt. Tak já už mám teď naložený kufr tady vzorků právě na tu druhou stavbu, kam dneska jedu, aby jsme s klientkou vlastně vybrali odstín, dřevo, dekoru na nábytek. Tak tady mám pak ještě zbytek, protože desku mají z korianu v kuchyni a tady, teď nevím, jestli z egru nebo z koronašpánu mají materiál na nábytek. Z druhé stavby už tolik záběru nemám, protože to byla taková rychloschůzka, zkontrolovali jsme, co se tam změnilo od mé minulé návštěvy, doladili jsme právě tu vybranou podlahu a dekor pro nábytek a tady už vidíte záběry právě na kuchyň, na kterou se těším asi z celé realizace nejvíc. Já vás dneska zdravím z Prahy, tady vidíte, že se nacházím v centru, kouknu, jestli to trošku zaostří, asi ne, ale jsem úplně v centru u Staroměstské, protože tady plánujeme vlastně s jednou kavárnou její první pobočku. Určitě to bude kavárna, kterou znáte, protože je jako rozšířená v ulicích, ale bude mít teprve první fyzickou pobočku a to rovnou úplně v centru Prahy. Takže na tom teď pracujeme, tak jsme si byli kouknout na místo, kde už jsou bourací práce jakoby, skoro hotový a řeší si nějaké další technické věci. No každopádně vůbec nějak nestíhám to dokumentovat všechno, jak jsem vlastně chtěla. Ani to pro mě není úplně tak přirozený, přijde, protože i teď mi vlastně vadí, když všichni chodí kolem mě. Tak to není moc příjemný. Každopádně se vám to pokusím, ty záběry, které jsem nekomentovala, tak nějak jakoby nadabovat zpětně a doufám, že vás to bude bavit. Včera jsem totiž byla v Srbech, to u klientů, který se navrhovala celý interiér rodinného domu a tam to už je skoro dokončený, čekáme na nějaké drobnosti, mají z toho strašně velkou radost, takže já k ním vždycky jedu úplně prostě jak vlastně za kamarádama, protože jsou to fakt úplně skvělí lidi, mají skvělý 3 děti. A mám prostě úplně radost z toho návrhu a z toho, že se jim to tak líbí, že jsou tak spokojení a už se těším, až se to dafotí a ukážu vám to. Na schůzku jsem táhla několik vzorků, ne teda tolik co běžně, protože ještě nejsme v takové fázi návrhu, abych táhla víc, ale mám tady vlastně vzorník zrcadel,
Potom tady tenhle vzorník ráda tahám, i když upřímně od Polyreje zase jako tolik nábytku nevrhuju. Každopádně ten jejich vzorník mám ráda, protože je skladný, lehkej oproti jiným výrobcům a je tady škála vlastně jak dřev, tak nějakých jakoby nějakých imitací různých materiálů, textilů, metalických laminátů, nebo spíš kovolaminátů, samozřejmě i klasických barev. Jo. Pak tady mám NCS vzorník, to je takový základ těžký jako prase, protože prostě to z papíru, ale jsou tam prostě všechny odstíny a je to vždycky taková jako jistota ho brát, aby jsme si odladili barvu, která se nám líbí a podle toho vždycky s klientem potom vybírám další věci. Tady mám potom nějaké vzorečky takových malinkých obkladů, který jsem vzala spíš pro ukázku těch formátů, protože tam možná budeme s něčím podobným pracovat, úplně ne teda v těchto barvách. Pak už na mě zatroubil odvoz, tak jsem musela běžet. Každopádně tohle už jsou záběry právě od těch klientů ze SRP, kde jsem se byla kouknout, abych zkontrolovala nějaké věci, poptala se, jak se jim tam bydlí. Ještě se tam budou doplňovat závěsy, konferenční stolečky, noční stolečky a čekáme prostě takhle na nějaké drobnosti. Strašně se těším, až se to nafotí, protože když se tam ještě klienti zabydlují, tak je to vlastně takový trošku hektický a jak tam ještě něco chybí, tak to není ještě úplně prostě tip-top. Je to taková ta realizace nadčasová, kterou si klienti můžou postupně jakoby v tom průběhu času doplňkama doladit. No a tohle jsou záběry z dětského pokoje, kde vidíte, že už to prostě funguje skoro na 100%. Děti si tam udělali bunkr, mají tam fotky na magnetické stěně a já z toho mám obrovskou radost. Další záběry už jsou z dalšího projektu, který je na Praze 4. Taky je to takový neutrální nadčasový interiér, kde zrovna ladím ještě barvu na malbu, která má být podobná jako stěrka. Touhle dobu už je v těchto místech hotová kuchyň, která prochází vlastně až do jídelny a dodělává se další zbytek nábytku. Šatní skříně, stěna za televizí, koupelna a podobně. Jak vidíte, tak stěrky už jsou hotové a vypadají moc krásně. Je to struktura travertínu, akorát v horizontální podobě a ještě víc vynikne, až bude rozsvíceno od podsvětlení. Tady jsem ještě kontrolovala tu vybranou barvu, jak bude vlastně vypadat na tom světle, kde bude, protože klienti nakonec ve vstupní chodbě nechtějí tu stěrku a z nějakých finančních důvodů jsme to změnili na klasickou malbu umyvatelnou. Tohle byla ložnice, tam je krásný obklad z Mardom dekoru, což jsou vlastně takový panely, něco jako Orak dekor, pokud to znáte. Náhled do koupelny, tam ještě nesvítí světlo, tak to úplně nevyniká a není to tam ještě všechno komplet hotový. No a ke konci návštěvy jsem ještě kontrolovala tapetu, která má být právě v ložnici. Ahoj, já vás zdravím dneska z Brna. Nejsem tady výjimečně za klientama, nebo výjimečně v Brně, teď nemám žádný projekty, ale jsem tady dneska na konferenci interiéry a nebudu tu dál okecávat, protože už jsem třeba samozřejmě zase pozdě, protože ačkoliv vždycky vstanu, nebo ne, vždycky snažím se vstát prostě co nejdřív, tak malý se probudí samozřejmě tak třeba 15 minut předtím, než mám vyjíždět a pak jakoby nevědu včas, protože od něho nejde úplně odejít ještě. No ale ukážu vám, co mě tady zaujmulo, respektive udělám nějaký záběry a pak vám to asi nějak shrnu. Stejně tak vám řeknu nějaký zajímavosti z přednášek, pokud mě něco extrémně zaujme a uvidíme se prostě za chvíli. Nejvíce se těším vždycky na miniveltrh, kde mám možnost vidět všechno naživo, osahat si to, utužit vztahy s obchodníma zástupcema, kteří vám často řeknou i věci, na které by vás nenapadlo se zeptat. Tohle konkrétně je třeba firma Cleave, která vyrábí lamináty a má úplně skvělýho obchodního zástupce, takže od něj je prostě vždycky úplně skvělý slyšet různé novinky. Speciální je v tom, že vyrábí 3D struktury k těm laminátům a při větší množství si můžete objednat jakoukoliv kombinaci jako barva a struktura nebo dekor a struktura, jak prostě potřebujete. Každý rok má vždycky 1 nebo 2 nový, takže to portfolio se postupně zvětšuje. Pak jsem se dívala i na
dýhy Shinoki, od kterých uvažuji, že si objednám vzorky vlastně domů, abych je mohla ukazovat klientům a nepůjčovat si vždycky vzorníky. Tady vám ještě ukazuju nabídku od firmy Homapal, která dělá kovolamináty a jak vidíte, tak to portfolio je opravdu široký. Od imitací kortenu po alá zrcadla s 3D strukturou, různý kartáčovaný, vlnitý a prostě na to si vzpomenete. Já mám kovolamináty dost ráda a snažím se je do projektu víc a víc dávat, protože vytvoří zajímavý efekt. Akorát mám zatím poměrně konzervativní klienty, tak doufám, že se to v čase změní, abyste kovolamináty v mých realizacích viděli mnohem víc. Už je po konferenci, já jsem teda úplně unavená, pak už jako tak chybí mi takový ten polední šlofíček. A každopádně bylo to docela fajn, myslím si, že minulý rok se mi to líbilo jako o trošku víc, ale i tak. A vám asi až zítra natočím, jaký suvenýrky jsem si přivezla, protože jsem měla strašnou radost, že mám nějaký vzorečky. Ale teď už je tma, takže asi počkám na zítra nebo nějaký další den, ukážu vám to a povím vám všechno, co tady bylo zajímavé. Tak a na veletrhu interiéry bylo i zastoupení Dunin, což je vlastně firma, která prodává mozaiky. Specializuje se právě na takový různý jako specifický tvary, barvy, povrchy a tak. No a bylo skvělé, že jsme si mohli odníst pár vzorků, takže podívejte, co jsem mluvila, ukážu vám to hezky po jednom. Tohle je taková mramorová mozaika, která vytváří vlastně takovou jakoby trošku kytičku. Já vám hodím potom nějakou fotku tu právě realizaci. Je to vlastně jako z mramoru, nebo jo, je to jako keramika, ale jako imitace mramoru, takže samozřejmě ve větším formátu to jde víc vidět. Tady je potom taková malinká, nebo spíš drobná mozaika modrá, kterou budeme právě používat v tom návrhu kavárny. A pravděpodobně teda uvidíme, jaký bude vlastně finální návrh, protože to hodně mění. Ale tenhle tvar je teď poměrně dost populární, dává se většinou takhle vertikálně a vlastně vytváří to takový kontrast těm velkoformátům. Pak jsem si vzala vzoreček takových zlatých mozaik. A pak ještě tady tuhle největší krásku modrou, která taky úplně nádherně to vyniká třeba za umyvadlem, jo? Nebo na takových jakoby těch stěnách, kde chcete něco vypíchnout, protože na většině je nějaký velkoformát. No a tohle byly vlastně ty suvenýrky, které jsem vám z konference interiéry chtěla ukázat. Já mám totiž vždycky strašnou radost, když si můžu takhle něco jako fyzicky vzít domů, protože na to nezapomenu, můžu to ukázat klientům hnedka, když to máme v návrhu, nebo nad tím jenom přemýšlíme, nebo je to jedna z možností a tak. Hnedka to, že přinesu ten reálný vzorek, na ně zapůsobí úplně jinak, než když jim ukazuji jenom nějaký obrázky. Protože spousta lidí si opravdu nedokáže představit věci, které byste si řekli, no tak to je prostě jako úplně jasný přece, jak ještě jinak jim to chcete ukázat. Ale oni třeba vidí nějaký reálný světlo a vy jim řeknete přesně tohle, tam budete mít, jenom s černým sklem, nebo jo, s černým prostě nějakým povrchem. A oni prostě si to nedokážou představit často a není to pro ně přesvědčivý, samozřejmě ideálně by to viděli jako už reálně hotový v tom domě, že jo. Ale jako když se ten dům teprve staví, tak to úplně integrální. Takže to jsem jenom právě chtěla vysvětlit, proč z toho mám takovou jakoby radost, protože na všechno to si můžete jako reálně sáhnout, vidět, jak se to fakt jako chová pod tím světlem a tak je to úžasný, protože toho množství materiálů, různých jako tvarů a věcí, z čeho všeho můžete ten interiér udělat, je velké množství a člověk, pokud to nemá na očích, tak to zapomene. To je právě i důvod, proč na tu konferenci jezdím, protože já tam jakoby ty větší věci z 99% jakoby znám, nebo už jsem je minimálně jednou viděla, ale pokud s něma vyloženě nepracuji na nějaké každotýdenní bázi, nebo s něma nepracuji v konkrétním projektu a tak za pár měsíců se vám ty informace prostě vykouří z hlavy, nebo na ně vlastně trošku zapomenete na ty dekory, na ty možnosti a tak.
No a abych ještě shrnula ty přednášky na té konferenci, tak musím říct, že já jsem jich vlastně až tolik neviděla. Úplně mě tak jako nezaujaly, byla jsem většinu toho právě na tom miniveletrhu, kde jsem obkoukávala ty samotné materiály, mluvila s těma lidma, dodavatelama a tak, utužovala ty vztahy a doptávala se nějaké další informace. A nejvíce mi líbila asi přednáška, kde představili 2 architektky svoji realizaci loftového bytu. Já vám dám jména, kdo to byl, protože na to úplně nejsem moc dobrá a zapomněla jsem to samozřejmě. Ale bylo to moc hezký, inspirativní a to mě jakoby moc bavilo. No a zbytek vlastně vám nic moc neřeknu, protože to bylo většinou přednášky právě těch zástupců těch značek, které tam byly, z čehož já už jsem jich prostě spoustu viděla, nebo to je takový furt na podobný Brdo, když už třeba jste je viděli na nějaké jiné podobné akci, kde byly, tak ty prezentace se jim většinou tak neobměňují a tak jsem tam potom třeba nebyla. Takže to vám úplně tak poreferovat nemůžu. Každopádně tímhle bych asi tenhle vlog ukončila. Je to takový můj první vlog, takže prosím, buďte na mě hodní s nějakou kritikou a tak. Je to pro mě upřímně dost náročný natáčet někde na veřejnosti nebo i na těch stavbách si to jakoby natáčet a jako aby to mělo takovou tu hodnotu, abych to potom mohla právě do toho vlogu dát. Samozřejmě ideálně bych jsem chtěla procházet a komentovat vám to a tak, ale když tam jako jsou buď klienti, nebo stavbyvedoucí, nebo nějaký prostě takhle ty firmy, tak před nimi je mi to strašně hloupý, tak mě omluvte, že to budu dodabovávat takhle zpětně a těším se u dalšího videa. Já úplně teďkou nestíhám natáčet takový videa, kdy si sednu a něco jakoby k tomu vyprávím, protože je to potom i náročně docela na edit a prostě celkově jsem teď úplně nějak unavená, zahlcená prací a jakoby přijde mi, že na mě všechno padá, nemám vůbec chuť nic dělat. A z toho, že potom nic nedělám pořádně, jsem z toho ještě víc jako naštvaná na sebe a tak. A to je takový kolečko prostě, kdy nejste pořádně produktivní, jste z toho naštvaní, ale zároveň nemáte tu energii to dělat, takže možná to znáte, doufám, že se to brzo nějak posune a tak jsem si říká, že tenhle formát by mohl být fajn, protože vám to i vlastně reálně trošku ukáže, jak nějaký věci jakoby vypadají. Budu moc ráda, pokud mě podpoříte jakýmkoliv lajkem, komentářem a tak, protože jenom tak se to dostane k dalším lidem. A pokud by vás zajímaly tipy na podobné akce, jako je právě konference interiéry a další takové prostě události, které se týkají odborníků jako architektů, interiérových designérů a tak, nebo soutěží, přednášek a všeho prostě takhle možného, tak se přidejte do skupiny na Facebooku Let's Be Architects a tam vám nic neunikne, když to tam dám a budu ráda, pokud tam budete i vyzdílet nějaké věci. Když třeba víte, že se na vaší škole něco děje, nebo jste něco někdy viděli, tak to bude určitě fajn, když to bude takový místo, kde si tyhle věci můžeme sdílet, nebo se na něco zeptat a tak. A to už já si všechno, mám trošku rým, už jsem bez zadýchaná, jak to tady jako se snažím říkat v kuse. No, tak se na vás budu těšit příště, mějte se krásně a ahoj.